Vraha nebo... Jo, Vraha, jsem hrál Vraha. Vy jste hrál teď i Vraha? Nebo teď jsem třeba hrál Pavla Novotního, řeporýskýho starostu, teď jsem točil. To jo, si mě počkej. Vybrali, no. Jo, počkejte. Já jsem na to trochu stloustnul, teď už jsem Pavlíka trochu zubnul, ale jinak jako... Vy myslíte Pavlíka Novotného, no. Syn Petra Novotného, no, legendární Babiš. Tak tenhle ten... Pavlíko Novotného. Pavlíko nebo... Aby... Vůbec. Mě by nenapadlo, že někde je role Pavla Novotného. Mě by to že... taky nenapadlo. A já ne. Si to pamatuju. To, ale že jste mu opravdu nějak podobnej tomu Pavličku? To jsem, no, protože já jako se snažím sportovat, abych vypadal skvěle. Ano. Tak a chtěl jsem v tom seriálu hrát, já nevím, že to můžu říct, Iveta, to, ne, to je no, seriál Iveta. Jo, to bylo v tomhle seriálu. A v Trojice. Aha. No, a tam byla postava. A já jsem hrozně si říkal, to by mě bavilo, že to ten seriál nějak baví, že tam to jsou ty postavy, které ještě žijou. Ano, tak to ano, celý ano, si ano. To pamatuju. To, tak jsem tak měl takový přání, že bych to moc rád hrál. A stojím u skříněk, že jdu plavat. Jo? A zvednu ten telefon a to mi volej, že si Ivety a já je. A říkali mi, já jsem čekal Macuru, jo, nebo něco takového. A oni, že mě, mají pro mě prostě Pavla Novotního. Tak jsem tak držel a říkal jsem, to je mi moc líto. To mě moc smrzí. Nicméně, ale výzva to byla skvělá. Mě to teda, já doufám, jo, takže že to vyšlo. Takže jsi ho nehrál nakonec. Hrál jsem ho. Hrál jste ho? Skvěle. Čili nějak... Nebo doufám, já uvím, jak to potkal jste se s Pavlíkem? Potkal jsem za ním do Řepory. Do Řepory, zavolal, jsem mu zavolal, jestli za ním můžu přijet, ano. Protože ho hraju. A co říkal? No, mě přijal, to bych to každý by přijal. No, a já jsem tam, ta zkuska byla strašně zajímavá, protože já jsem přijel dřív a teď jsem říkal, tak tam dřív nepůjdu do toho kanclu, tak si půjdu dát kafe, jdu takhle za roh. Jo, a najednou vidím takhle rohem boka sedí prostě Pavel Novotný, má telefon zapnutý a říká do toho telefonu někomu, ty vole, já tě zabiju, vole, zabiju, vole. A já jsem takhle prošel a říkal jsem, ty vole, to je start, no dobře, tak jsem tak jako měl brejle, tak jsem tak sundal jakože, jsem tady, no zá! No a strávil jsem s ním 3 hodiny velmi zajímavý debaty, musím říct. Jako, jsme si povídali nejen o té době jako bulvární a tak, ale i o té politické. A jako pro mě setkání no, rozhodně zajímavý. A inspirativní. Já jsem jenom koukal, on spustil 3 hodiny, mi tam všecko vysvětlil. Já ho znám od malička. Jako jo, samozřejmě. A tak už tohle... Musím říct, že teda... Pavlík Novotný mluví rychleji než doktor Všejvěc. No, a taky si všichni pamatujou všechno.